Zprava si je tam najdete úplný oltář, oni jsou tam taky na cestu. Tak, teď bychom šli zase na levá strana, tak najdeme si, když tady byl jedna v sudu, ten tam je vidět. Na výrobě je hraj Beltos, ten je z jedné strany a Demokritos, což je taková alegorie pesimisty a optimisty. Moc z jiných děl neznáme, ale prostě to hraje, protože se nazýváme temným filozof, nebo to se naopak smějící se. Pak je tam postava, co vysypává drahokamy do moře. To je Krátes, vlastně, ten vysypává z nádoby poklady a je to vlastně žák Diogena. Žák Diogena. Standing there to be able to see it. Yeah, so the chair, if you stand there, move that way.